Ty vole, ale víte co, teď když to říkáš, tak když jsem měl kratom poprvé v roce 2018, tak jsem se o tom dozvěděl jenom skrz bráchu. To mi tehda říkal, ty vole, to je pecka, my to v kanclech pijeme všichni, neskutečná produktivita nahoře, ty vole. Vždycky byl takovej najetej a vždycky každý týden přišel s něčím novým a ty vole, vždycky s něčím novým, co jako zvětší pracovní produktivitu a vždycky přišel, ty vole, ty pele, tak jako ten kratom, vole. To je zakázaný, ale je koupíš to. A to je, ty vole, není divu, že to je zakázaný, to píše. Všichni v kanclu na tom jedeme a ty vole, my makáme. My normálně takhle máme upřený držky na ten monitor a najednou, ty vole, z ničeho nic, bam, a 3 hodiny makáme, ani si to neuvědomíme. Ty vole, to musíš zkusit. Tak jsem si to párkrát dal před 6 lety, no a hrůza.